Hello everyone, tady je BenFGH a vítám vás u dalšího dílu Let's Play na hru do Elder Scrolls 5 Skyrim. Nacházím se poblíž Bílého průsmyku, kde jsem si... Prostě jsem se tady tak projížděl a přímo před námi je tady tábor banditů, který bychom se mohli pokusit dobít. Už o mě asi vědí. Nevadí, ještě pořád. Dobrý, tenhle ten by byl. Ten neběží na mě. No co, myslíš, že když umíš pár kouzlíček, tak že mě to nějak ohromí? Tak a dost, ty končíš. Fajn. A teď ty. Ha, netrf... Dobře, trefíš. Ale nezabiješ. Tak. Wow, trpasličí šípy, to není špatný. A šperháky, výborně. O důvod víc, proč likvidovat tyhle ty bandity. Slabý lektvar léčení, to se taky hodí. Wow, těžký. A evidentně teda většina z těch zbraní a zbrojí z toho modu jde nějakým způsobem nevím, jak bych řekl, rozstavit. Ale prostě když je hodím, když se jdu do nějaký slévárny, tak mám možnost je prostě předělat na ingoty. Což se vlastně docela hodí. Jej, jalovcové bobule jsem ještě nevyzkoušel schválně. Co umí jalovcové bobule? Přísady? Zranitelnost vůči ohni. Sakra. Tak jo. A to je všechno tady, jakože? Nic víc tady. Nebo ne, jakože bych něco extra čekal, ale... Je, ou. Ohou. Tábor už tak dělal potoka. Ne, pokoka, nebo pokota, nebo... Co jsem to chtěl vlastně říct. Ou. Pressure plate. A hele, hajzlík přímo před náma. Dáme headshot. Schválně, dáme headshot? Jo, prd, to si děláš srandu. No dobře, tak jako, co s tím uděláš? No. Au. To se nedělá. Heavy painted. OK. A nebo to má být jakože heavy painted shield. Je těžce pomalovaný. Jo, dobře, vzal jsem zlato. A tohle nepředpokládám, že bych na něco potřeboval. Fajn. Máme tady celkem dost železa. To se bude hodit. To se určitě bude hodit. Je, to se musí odemknout. Nevadí, novicovský zámek snad ještě zvládnu. Jo, dobrý. Novicovský zámek ještě odemknu. Taková lama ještě nejsem. Krvácivka. Muchomůrka červená. Tak. Tohle je evidentně vůdce. Ježišmar, já jsem dneska tak neuvěřitelně level. Jo, je to vůdce. Ale fakt tak neuvěřitelně levej dneska. Tak jo. OK, ale vypadá, že to tady nebude úplně jednoduché. Takže obnovení zdraví jsem si namíchal. Obnovení výdrže nepotřebuju. Posílení těžké zbroje, no why not. Posílení... Oh, nechci zvýšit zranění ohněm. Dejme tomu takhle. A jedeme. Tak mě jen tak napadá,
Jestli jsem náhodou... Aha. Takhle. Dobré. Teď už bych to snad měl být schopný dát. Já jsem si zvyšoval tu úroveň, aby nebyl, aby ty bitky s císařskýma nebyly tak příšerně jednoduchý. Ale teďka, když tady na mě jdou hordy banditů, tak už přece jenom bude lepší mít zase normální úroveň obtížnosti. To jsi říkala i minule. Celkem se opakuješ. Ježišmarja. Tak, tady je těžce pomalovaný štít. Ten nepotřebuju, zase tady jsou hory železa. Ty taky nepotřebuju, bílá čapka, krvácivka, muchomůrka, to všechno si vzít můžeme. Ty vole, to byl těžký zámek. A sestoupíme zde do hlubin, seberem pár houbiček a tentokrát doufám, že ho teda trefím. No, hurá. To prčic, teď si mě všimli. Tak, ale furt bych měl být asi opatrný, takže nasadíme pár lektvarů. Nechci zvýšit zranění ohněm, tohle si dáme. Jo, dobře. Dáme si... Co si ještě dáme dobrýho? Posílení těžké zbroje. To by mělo stačit. Tak, nejdříve se zbavíme toho vůdce, asi ne? Ten bude evidentně nejtěžší. Tak, až už zbývá jenom tady tato potvůrka, tu už zvládne. Tak, výborně. Další těžce pomalovaný štít. Zlato. Brigand Dwemer Breastplate. To by se možná dalo zlikvidovat. Ringmail Boots. Oh. Ale ne, že by to bylo nějak extra dobrý. Tak. Dobrý, pytlákova sekera. 3 body zranění navíc ke všem zvířatům. To jsem ve Skyrimu nikdy neviděl, tyjo. A tady. Ne, díky. A tohle taky nebudu asi potřebovat. Tak jo. Tak vypadá to, že máme dobojováno. I když teda nebylo to úplně jednoduchý. A sladká odměna. Tak co tu máme? Svitek ohnivé smrště, zlato, slavý prsten proměn, no. Kniha kouzla transmutace, yes! Výborně! Ha, tak to se bude hodit. To se určitě bude hodit. Možná nevíte na co, ale bude se to hodit. Tak jo, a teďka bychom se asi mohli postarat o všechnu tu rudu. Tak a nyní si můžeme názorně předvést, proč je tato knížka tak naprosto fantastická. Takže naučíme se. Kde to máme? No, vyvolání zombie se taky můžu klidně naučit. Můžu se naučit cokoliv, co tady mám. Zprávu. O. Uhní. Přijď za mnou do Talosovy svatý. Aha, dobré, fajn. Ale tohle to teďka nechci. Jo, zajdu do Talosovy svatyně někdy. A teď si nasadíme něco trošku lepšího na čarování. Jo, tohle je to. A pojďme na to. A co tohle to kouzličko umí, je to, že... What the fuck? Ježišmarja, upíři. Zase. Zhebneš. Dobre. P.
Pane, jo, tady je dneska rušno. Dobře. Co jsem to chtěl říct o tom kouzlu? Že... Když mám v inventáři... nějaký kus železné rudy, tak ho přemění na stříbrnou rudu. Kde to je? Tady. A když mám v inventáři nějaký kus stříbrné rudy, tak ji přemění na zlatou rudu. A tím pádem si takhle můžu hezky, jo, tady to je ten rozložíme. Tohle to nechci. Tak. Přesně takhle. A díky tomu budu mít obrovské množství zlaté rudy, ze které udělám obrovské množství zlatých ingotů, ze kterých udělám obrovské množství šperků, které mi naprosto úžasně vylevlují moje kovářství. A díky tomu se nám snad brzy podaří dosáhnout kovářství na úrovni 80, abychom mohli si udělat ebonitovou zbroji. A poté 90, abychom si mohli udělat deadrickou. Takže jo. Myslím, že už můžu udělat další zlatý ingot. Samozřejmě nebudu celý díl trávit tímhletím, nebojte. Už jenom jsem vám to chtěl tady takhle ukázat. No a... potom bychom se teda mohli vrhnout na dobití samoty. Vidíte? Krásně to funguje. S čím vším můžu? S diamantem, se smaragdem, rubíny, jo, dobře, fajn. Tak jo, uvidíme se tedy na místě, kde máme pokračovat v questové linii bouřných hávů. Tak, a jsme tady. Háfingarské ležení bouřných hávů. Tak jo. Kde pak máme Galmára? Tamhle máme Galmára. Ještě než vzpomínáme, co mají tady v truhličce. Zlato se vždycky hodí. Tak. A pojďme se teda zeptat, co máme za úkol. No dobře, jsem tady. No. Jo! Dobrý! Rovnou bitva, žádný zbytečný tady blbnutí okolo, rovnou bitva. Výborně. Jo, to už si párkrát říkal. Pevnost Hrakstad. Tak. Označíme si to. A zvedneme si teda opět obtížnost, aby to bylo zajímavější. A kde pak to máme? Wow, are you kidding me? No, tak teď se tam musíme teda nějak dostat. OK, hádám, že se uvidíme až na místě. Ups, tak tady asi být nemám. Dobře, tohle to evidentně není místo, kam bych měl jet. Tady s těma dle hňupama se špičatejma ušima nechci nic mít. Oh-oh. Možná není úplně ideální nápad. Řekl bych, že ten kůň mi už dlouho nevydrží. Blbej způsob, jak se tam dostat. Wow, oh shit. Dobrý, nevím jak, ale možná se mi to ještě nějak povede.
Dobrý. Právě jsem sjel... Wow, děláš si srandu? Nazdar! Ježíš Maria, čau. Řekni něco pěknýho. Some lazy types take carriages. It is all the same to Maik. Maik once walked to High Hrothgar. So many steps, he lost count. Once Maik got in trouble in Riften and fled to Windhelm. It is good that nobody there cares. Maik is tired now. Ale no to. Somebody else. Maik is done talking. Tak fajn, no. Tak zase někdy. To byl prosím vás Mike the Liar. Taková dost dobrá vtipná postavička. What the f- Já jsem akrobat. Dobrý, mám to na videu, jo. OK. Jo, nevím, jak dlouho mi ten kůň vydrží, když budu dělat takovýhle blbiny. Ale mě to může být vlastně jedno, ne, já jsem za toho koně nezaplatil. A mě zajímalo by, kvůli sám teda mám dostat, sakra. Už opravdu jsem úplně ztratil přehled o tom, kterým směrem bych měl či neměl jet. Tak tohle je konec. Dobré. Tak jsme bez koně. Tak jo, zbytek cesty evidentně jdeme pěšky. Tak to směl... OK, no comment. Já jsem si říkal, že jezdí, jak kdyby měl šíp v prdeli, ale... Nečekal jsem, že to fakt tak... Tak, a řekni mi teďka někdo, jak se mám dostat sem nahoru. OK, nějak to vykoumáme a uvidíme se, až se mi to nějak povede. Tohle je naprosto perfektní, než se tam dostanu, tak už bude dávno po boji. Ach jo. Není tohle ta pevnost, co máme dobývat? Už jsem úplně ztratil... Ne, to bude asi někde tam. Já už úplně ztrácím, teda možná bych to měl uložit radši. Ale už nemůžu být daleko. O, dobré. Oh, sakra. Špatná věcička. Jestli mě nenecháš být, všechno tvoje železo proměním v bezcenné stříbro. To by ho určitě vyděsilo. A kurňa. Jasný, já mám furt zvednutou obtížnost. A proti medvědům to není dobrý. Ale co to zvládneme? Nějak. Tvar léčení. A pojďme to... Nějak zabít. Zdrhej, zdrhej, zdrhej. Určitě hned za mnou. Jo, je. Shit. Rychle. Výdrž, výdrž, výdrž. Zdrhej. Au, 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 lagi. Je tamhle. A já se nemůžu skoro hejbat kvůli lagům. Co to sakra je? Tak, tohle je v hajzlu. Co přerušit nahrávání? Tak. Dost. Nebudu servát s medvědem, když mám takovou šílenou obtížnost. Teď
se klidně můžu porvat s Méďou. Ale ne, když budu zaseklej. Sakra. Ti medvědi jsou nějaký odolní. Fuhu, dobře. Co si dáme? Rostok zdraví. Je, to jsem možná si neměl dávat, to už byla jsem moc. Dělej, sekni do ty věci, ještě do ní sekni. Uf. Ty vole! Co to sakra je? Ty vole. Ty medvědi jsou úplně šíleně těžký. F5. Hned. A dost, zvýším si tu obtížnost, až dorazím na místo no to je tady hned, takže fajn, už to zase zvýšíme. Mistr. Ty vole, jeden medvěd. Jeden blbej medvěd. A jestli se na mě teďka ještě snese drak, tak se na to už vážně vyseru. Nechtěl jsem být zprostej, ale prostě v některých případech to opravdu nejde. Dobře, kudy se tam dostanem? Lidi, já myslím, že jsme si už pravidla vysvětlili, já jdu první. Obnovit výdrž. Lektvar obnovy... ne, lektvar výdrže. Tak. No jo, já vím, že to není nabitý, ale co já s tím teďka budu dělat? Zhebni. Sakra. Jsem schopný ani zasáhnout. Zhebni. Tak. Teď ty, jsi na řadě. Hebni. Hebni. Zbývá 97%. Dobrý, ještě furt je tady toho hodně. Tady seš. Nazdar, kamaráde. Proč je tak dramatická hudba? Mě to znervozňuje. Teď to není tak strašný. Kde seš? Jo, tady. Tak stačí říct, ne? Stačí se ozvat. Jakože bys řekl prostě, hej kámo, jsem za tebou, nemohl bys tě prosím tě zabít? Já klidně jako se otočím a vyřeším to. A nikam nespěchám. Au. Ne, ty jsi od nás. Jej, sorry. Co ty? Pojď, já ti pomůžu. Tak. No, už by to sakra chtělo taky něco tady najít. Já se tady furt potácím a nemůžu najít žádnýho hňupa, kterýho bych sejmul. Tamhle. Kurně, já furt mám tak málo výdrže. Hej, ten tady jak tady se skočil ze zdi. Jo, vyřídím mu. Budu pozdravovat. Děláš si pr... To jsem si ještě říkal, že dneska bychom ještě mohli stihnout dobít samotu a ukončit tady questovou linii bouřných hávů, ale jak tak vypadá? Dneska si veškerý čas vyplýtváme na bojování s medvědem a likvidaci pár neblblejch císařských. To jsem opravdu nečekal. To si ze něj už vážně až prdel. Ta mistrovská obtížnost opravdu dělá svoje. Je to těžší. Mnohem těžší. Dobře, nepíše se tam odpověď
Ne... Odpověď. Obtížnost, mistr, jenom tak pro nic za nic. Sakra, chcípni. Ono to vážně jako je docela drsný teďka. Puh, zbývá 75%. Tohle je poprvé, co se mi ten boj nelíbí. Vždycky to byla taková legrace a teďka najednou se mi to zdá hrozný. Ow. Ty vogo, děláš si srandu ze mě? Tak. Pojďme to zabít už. Jak se mám dostat tam nahoru? Abych je vyvraždil tam. Ne, tady musí být, tady je cesta, no jasně. A tady ještě vylezu po těle schodech. A jsme tady. Ow. Něco mi říká, že to nebyl dobrý nápad. Dobrý, nějak to zvládneme. Wow. Si dáme. Bude sranda. Větší poškození. Jo, vypadá, že to vážně funguje. Hebni. Někdo další. Sakra. Se do nich nikdy nedokážu trefit. Šup. Nějaký lektvar. Co si sakra mám dát? Léčbu nákazy nepotřebuju. Těžká zbroj. Obnovení výdrže, obnovení zdraví. Ah, sakra, jsem dorazil toho svýho. Zbývá 40%. Do hajzlu! Tak jo, dobře. OK. Evidentně to tady začíná být opravdu už docela drsný, takže... Kašleme na nějaký machrování a prostě to nějakým způsobem musíme dohrát. To je ten problém. Na této obtížnosti je to strašně jednoduchý, ale jakmile si tu obtížnost zvednu o jeden jediný blbej bod, tak najednou je to úplně šílený. To snad není možný. Jo? Dost při výcviku asi hodně umíral, že? Tak dost, počkat, nebudeme riskovat, nebudeme riskovat, já už nechci znova umírat. Teďka už jedeme na jistotu hezky. Žádný chcípání. Tak. A tady tohleto léčení nic neumí. Lektvary. Nemáme nějaký obnovení many. Hele, regenerace, to by nemuselo být špatný. Mimořádná mana. To ne. Ježišmarja, já se tady to už vůbec nevyznám. No. Tohle je to, co potřebuju. A teďka se na to pojďme vrhnout. Ako abychom teďka museli někoho najít. Zase nahoře? Kde sakra jsou? A jo, oni jsou i tady ve věži! Tak tohle mě napadlo. No jasně! Tady si zabojujeme! To bude ono! Tenhle ten je mrtvej. No hele, a ještě si vylevlím i tu zbroj nakonec.
I to levlení nakonec půjde. Ale se nebudeme přehánět, jo. Vezmem... Nebudeme už jakože tady blbnout si slabý lektvar léčení. Ten mi bude stačit k tomu, abych dorazil tohohle blba. Co vlastně máte všechno pěkný u sebe? Antique Steel Sword, to si vezmu, možná to potom budeme moct rozstavit. Co tu je? Co to je za šípy? Wow, to si beru. Císařský luk, OK. Tak, trošku jsem se tady doregeneroval. Ještě si dáme tady kouzlíčko a pojďme zase na to. Už jich moc nezbývá, tak to pojďme dorazit. Obnova se zvyšila na 24. Ty bitvy docela levlej. Tak, tohle dorazím nejdřív. A teď dorazím vás. Tak. Dobrý, a zase šup. Vyléčit. Další lektvar many, šup. Dobrý, už mi to začíná jít, už jsem se v tom pomalu zorientoval. Tak. A už jich tu moc nezbývá, takže bychom to měli vzít rychle. Ale já tady chci trošku možná i prohledat, víte co, ty ocelové šípy furt ještě používám. Takže když si jich pár vezm... No tak... Teď už ne. Už budem končit, tak už to neřeš. Už nelaguj, teď už to nemá smysl. Tak jo, přerušil jsem nahrávání, nechci tohleto. Zkusil jsem přerušit nahrávání, tak uvidíme, co to udělám. Přinejmenším to smaže zvuk v posledních pár minutkách videa. A, úkol splněn. Tak jo, pojďme si počkat, jestli tady ještě, on už jenom jeden tady zbývá, tak toho už dorazej. A? Kde je? Jo, oni už dorazej. Tak, a já si myslím, že už máme nahráno dostatek, ono, já jsem teda se hodně zdržoval na začátku těm... tím minováním a tak, a teďka vůbec netuším, kolik můžu být natočeno, ale... Dejme tomu, že to stačí. Takže pokud se vám video aspoň trochu líbilo, můžete dát like. Pokud mi chcete to sdělit, můžete napsat do komentářů a pokud se vám má videa nadále, můžete dát odběr na můj kanál. Tímto se s vámi loučím a uvidíme se zase někdy příště, takže zatím, ahoj!